Ahoj, tady Lucka, vítám vás u dalšího videa. Já jsem akorát na cestě z jógy. Dneska jsem byla na hot józe, já vám sem dám záběry. A byl to masakr, byla jsem po delší době a bylo tam 40 stupňů. Ještě k tomu jsem si zapomněla věci na převlečení, takže ze mě leje, jedu teďka autem. Ale koupila jsem Davidovi maču, ještě jsem si koupila takovýhle krásný cinnamon roll, takže jedeme. Ale zjistila jsem, že prostě to protahování mi chybělo totálně. Ještě k tomu, jak jsem prostě začala běhat, tak je nutný se protahovat. A prostě to protahování je základ a cítila jsem, jak jsem jakoby stuhla. No šílený, je mi totální vedro, jenom lehce si na sebe pustím klimušku, abych nenastydla. Jedu domů se nasnídat, ale jak jsem říkala, není úplně lehký skloubit nějaký silový trénink, běh, do toho ještě protahování, nějakou jogu a do toho normálně nějak fungovat. Tehle týden jsem se s Lindou napsala na hodně lekcí, domluvili jsme si tréninky, zítra jdu na box, pak mám running club, takže toho je dost, takže nějak to dáme. Bude to asi zase nějaký 3denní vlog. Po příchodu domů jsem si dala spršku a ještě jsem našla v lednici meloun, takže jsem si ho nakrájela a já úplně miluju v létě meloun, nevím jak vy, ale já ho prostě jsem schopná sníst celý. A pak už jsem si šla dělat jenom snídani. Dala jsem si cottage, banán, med, chia semínka a oříšky a bylo to úplně top, tuhle snídaní mám mega ráda. No a k snídani jsem si pustila YouTube video a udělala jsem si to prostě takový hezký. Pak přišel David a začal mě otravovat, úplně furt mě otravoval, ale bylo to roztomilý a pak už jsem jenom pracovala asi takový 3 hodinky. Make-up mám ready a já si dát ještě olejček do vlasů, protože si budu rychle vyžehlit trošku vlasy. Já jsem si je nechala uschnout a nevyfénovala jsem je a nejsou úplně takový, jak bych chtěla, takže to trošku vyžehlíme. Teďka tady mám ještě tuhle starou žehličku, která už je úplně v šíleném stavu, ale za pár týdnů mi snad dorazí Dyson, taková ta žehlička, která i fouká. A já jsem na to totálně zvědavá, protože já Dyson produkty miluju. No a my zvedneme Kláru, která je u mamky, což je ségry pes, protože oni jsou na dovče v New Yorku, což jim strašně závidím, protože New York je destinace, do které já bych taky chtěla letět, snad se mi to příští rok podaří. A jdeme se s Davidem projít na dlouhou procházku a pak se stavíme k babičce na jídlo. David má teďka vytržený moudráky, takže mu babička udělá polívku. Protože chudák nemůže nic jíst a musí jíst jenom tekutou stravu, takže dostane polívečku. Tak už jsme tady u babičky v Neratovicích, teda v Lipiši takzvaně, a tady pán si dal prášky na bolest, takže úplně mimo. Já jsem úplně vyřízený, ale začíná ti to natejkat trošku. Tam jak sisel, ty vole. No tak ale tohle, tak to má být. Mňam. Jdeme na zahrádku. Pojď, jdeme. Jdi, natrháš mi rajčátka? Já bych chtěla mít taky svoji zahrádku, takhle. Na salátek a tak. Já taky, abych tam mohl mít rampu. A já na zeleninu a David na rampu, ty. Ne, já chtěl mít bazén a ten bych vypustil a jezdil bych v něm. No tak to by byl napuštěný, když už v žádném jako. případě skateový bazén, okolo lehátka a mejdany. Já tě mám takový mejdany. Já jsem strašně ráda, že jsme vypadli trošku z města do přírody, šli jsme babičce na zahrádku, byly tam nádherný motýly, dostali jsme rajčátka a papriky. Ještě nebyly okurky hotový, takže škoda, ale dostali jsme rajčátka, papriky, já jsem se tady uloupla jahůdku, pokecali jsme, s Davidem jsme leželi na lehátku, ten byl chudák po tom prášku úplně oblblej a i já jsem si ještě zkoušela novou sekačku a posekala jsem babičce a dědovi trávník. Takže tak a pak jsme jeli domů. Krásné dobré ráno, máme tady další den a my teďka jdeme na lekci boxu. Ukaž tvůj stav, pusinky.
Jsem oteklý hrozně. Film jak sisel, no. Schválně napište do komentáře, kdo se byli na Moudrácích, tak jestli jste byli nateklí víc, podle mě je ještě hodně málo A natekli. na injekci ještě pak. Na injekci ještě jde. No a my jdeme teda na box. Jsem totálně unavená, moc jsem nespala, takže to bude zajímavé. Tak máme po tréninku, jdeme si rychle převlíknout domů a jedeme na podpis smlouvy na byteček. Takže už by se to pomalu mělo blížit. Těšíš se? Já strašně. Takže doufám, že už nám to dají zítra. Co? To asi ne. Tak jsme byli na schůzce, podepsali jsme všechno a za odměnu za box snídaně, ale podle mě ten salát moc nepokoušíš, miláčku. Spíš ty vajíčka asi. Já už se vám hlásím tady z auta, je 5 odpoledne, já si jdu s Kájou sednout na maču, protože v 6 hodin vybíháme. Máme středeční running club, máme ho v 18:00 každou středu. Kdyby náhodou něco, vždycky dáváme info na storíčka, takže mrkněte se na moje storíčka a uvidíte. Já jsem celý odpoledne pracovala, řešila jsem maily, stříhala jsem a teďka jdu právě na běh, takže pojďte se mnou. Jsem si dala maču, ale jakož tady budeme sedět hodinku, tak to nevadí a pak si dáme ještě elektrolyty tady. Electrolytes. Na to zvědavá. A co máš šotíček? Já mám šotíček přesně, protože už jsem dneska měla 2 mači, takže jsem si řekla, že zkusím ten zdravý šotíček. Uvidíme. Tak jsme vyběhli a moje nálada úplně ze dna je najednou tady. Jak ze dna Nahoru, no, protože by bylo v 5, ne? a úplně dobrý, jsme mi všichni přidali energii. Doufám, že to uslyšíte až v tom vlogu, holky. A běžíme. Krásné dobré ráno, já teďka vyrážím na akci L'Oréal Paris a jdeme na loď, takže jsem zvědavá, moc se těším. Takže Klárinku hodím k tátovi a pak se půjdu projít na nábřeží, odkud vyplouvá loď, což je asi půl hodinky, takže to bude taková příjemná procházka. Já už čekám na Nikču, až přijede, jde mi tady parkovací místo a tam dole už je to připravený a mají být i nějaký jakoby healing, ranní rituály, takže se na to těším. Řeknu vám pak, o čem to bylo a ještě, že jsem si vzala tuhle sukni s těma kraťáskama, že když tak se můžu nějak pohybovat a bude to tak, protože tam nebyl napsaný nějaký sportovní dress code, ale já jsem trošku tušila, že to bude něco takového. Každopádně jsem se krásně prošla, bylo to nějaký 3 kiláčky, takže to rychle uteklo, volala jsem s mamkou a řešili jsme návrh nového bytu a tak dále, takže už se strašně těším, stěhovat se budeme nějak na konci srpna, takže teďka už jdeme na akci. Tak já tady čekám na Nikču a ona se mi objeví Martě. Aha. Vybrala jsem dobře, jo? A ještě celkový outfit máš neskutečně. Děkuji, kočičko. To by to taky moc sluší. Wow, to je nádherné. Jdeme tamhle, beru. Tady jsme drinčíček. Naprosto top a doufám, že si nerozbiju hubu po těch schodech teda, ale no a už jsem to rozlila. Moc nemáš outfit na cvičo, já taky ne teda. Nevěděla, že máme cvičit. Já jsem taky nevěděla, já jsem to říkala, že tam ani nebylo napsaný, ale tušila jsem. No, ale ještě mi vždycky říkáte se Barem, budeme sportovně a já sportovně, já nejdu A ty sportovně. No, nevadí. Doufám, že budeme jenom sedět a učit se třeba dejchat, víš? To bych potřebovala nějaký meditační techniky. To já mám ráda, takže doufám, že bude. A dneska Travis, jdeš? Nevím, ještě uvidíme. Musíme jít, musíte jít taky. Nezdíš, že mega. Pak je afterka, to by možná měl být taky. No jako paří to tady, já jsem se vůbec nenamazala, tak jsme měli super nápad se tady vzít, tady to 50. Namazat si ručičky aspoň. Využít toho, když to tady je. A už budeme vyplouvat.
No a tady už jsme pak prováděli sound healing, trošku jsme se nejdřív rozhýbali a pak nám slečna hrála na různý nástroje a my jsme se učili vnímat vlastně ty zvuky a bylo to úplně nádherný. Co? No úplně skvělý, já jsem úplně... Vyzenovaná. Jo. Já taky. No a moje klasicky nejoblíbenější věc je jídlo na těch akcí a dneska to bylo fakt super jednoduchý. Chleba s pomazánkou, hodně zeleniny, bylo to fakt top. Jdeme z akcičky najedený, spokojený, bylo to moc hezký a dneska nás čeká Travis. Takže se vidíme na konzíku. Jdeme na Travise! O2 Arena! O2 Arena! Těšíš se? Musíme proklouznout mezi lidma rychle. Je to tak? Greetings from Utopia. Before the show starts, open that shell. No, máme tady další den. Ráno jsem vstala docela pozdě, šla jsem na branč a pak jsem šla do food shopu vyzvednout objednávku a kochala jsem se těma nádhernýma Adidaskama, jako ty barvy byly úplně top, pak nějaký Nike, New Balance, světle fialový hokej na běhání, no, pecka. Tak jsem vyzvedla ve food shopu dáreček pro ségru, protože má narozky a musím jí koupit ještě balónky a další věci, aby měla radost. Já už jsem zpátky doma, já jsem dneska dopoledne vlastně po tom Travisovi spala docela dlouho, spala jsem do 9, což u mě není zvykem, většinou stávám v 7. Takže jsem se pěkně prospala, pak jsem tady ráno ještě trošku pouklízela a šla s Borisem na snídani, šli jsme se projít. Šla jsem ségře pro dárek k narozeninám, protože má narozky a dneska přijede a budeme to slavit. Takže jsem vám chtěla udělat takový unboxing toho, co jsem jí vzala, protože je to food shop, takže udělám jako holíček a zároveň vám ukážu i boty, co jsem si vzala pro sebe. Klasicky a já prostě miluji dělat lidem radost, rodině a tím, že mám třeba spolupráci s food shopem, tak ségře můžu dát takový jakoby větší hezký dárek, než bych třeba mohla normálně, takže to je úplně super a miluju to takhle, ty věci, co třeba mám i na tu spolupráci rozdávat ségře, mamce, taťkovi, krémíky a takovýhle věci, prostě posílat to dál a dělat radost i jim. Takže tady mám holíček. Ségra si teda vybrala ty boty, protože já jsem říkala, že když už jí něco kupuju, tak chci, aby to fakt jako nosila. Takže si vybrala tyhle ty krásný New Balansky. A potom si vybrala tyhle ty Adidasky, takovýhle sandálky. Upřímně mě se moc na fotce nelíbily, ale takhle naživo jsou úplně krásný a nevím, jestli to je vidět, ale je to taková světlonce růžová. A pak teda mám v plánu ještě koupit nějakou kytičku a balónky a nějaký asi dortík. Musím se domluvit s babičkou, protože podle mě babička bude ještě dělat dort dneska, uvidíme. No a co se týče toho, co jsem si vzala já, tak já vám to jdu teďka ukázat. Tak, než vám to ukážu, tak ještě jenom řeknu, že pro vás tady na YouTube teďka od pondělí týden bude platit sleva 20% na food shop, na nezlevněné věci. Ty věci, které jsou ve slevě, tak můžete použít masle 10, celá 10%. Že neslevněné věci mašle 20 a masle 10 na věci, které jsou ve slevě. A jdeme na to. Já jsem si vzala tyhle ty nádherný New Balansky, jsou to 960 číslo a jsou to asi nejpohodlnější tenisky, které jsem kdy na sobě měla a ta barva je taky krásná. A potom jsem si vzala tyhle ty cute Adidasky, já už jsem vám je ukazovala na storíčku, protože většinou tyhle ty samby bývají hnedka vyprodaný, takže já když jsem viděla tu barvu, tak jsem vám to hnedka dala na storíčko, abyste o ně nepřišli. Jsou úplně roztomilí, takže si můžete mrknout, jestli tam vůbec ještě jsou.
No a poslední jsem si vzala takovouhle krásnou diesel podprsenečku, já to budu nosit zase klasicky jako topík s džínama v létě, úplně top. Úplně bych zapomněla ještě na tyhle ty Birkenstocky, nebo je to šálek úplně každýho, ale věřte mi, tohle jsou nejpohodlnější pantofle, které jste kdy v životě měli. No nic, dejte mi vědět, jestli se vám líbí, jsou to takový teda strejdovský boty, já tomu říkám, ale strašně pohodlný. Takže tohle byl takový mini holíček. Já tady mám ještě kupu prádla, jak vidíte za mnou, protože furt peru. Ještě doháním teprve to zrče, jo. Já jsem prala asi už 10 praček a stejně tady furt něco je. A teďka to, co jsem vyprala, budu muset všechno vyžehlit, takže já se na to teďka vrhnu, uklidím, poklidím, půjdu koupit se ty balónky a ještě možná vymyslet nějaký překvápko a vidíme se odpoledne. My jsme teďka byli s mamkou na Chodově ještě pořešit nějaký dárečky, balónky a jdeme na oslavu. Slaví teda ségra narozky, David narozky, ten má až 28, děda svátek, ségry přítel svátek a teta svátek, takže je toho hodně. A doufám, že budou chlebíčky. Byly chlebíčky, byl i dort, takovej piškotovo-banánovej. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Valčo a Davide. Hodně štěstí, zdraví. Krásné dobré ráno, máme tady další a poslední den a já vyrážím na jogu s Yoga Gangem, je to takový piknik ve Stromovce, takže se mega těším. A sobě mám černý outfitek, protože je all black outfit, jenom tašku, nemám pití a bodky. Jdeme na to. Jsme v Holešovicích na výstavišti a já už jdu na Yoga Gang akci a Klárka už to dělá strašně dlouho a pořádá takovýhle krásný lekce jogy, které jsou třeba spojený s něčím zajímavým nebo jsou na zajímavém místě. Minule to bylo tady u té fontány, takže to bylo taky zajímavý, bohužel jsem to nestihla a já už tam teďka běžím. Každopádně chtěla jsem říct, že jsem strašně ráda, že poslední dobou influencerské akce jsou hodně o sportu, což já mám ráda. Tohle teda není influencerská akce, ale zítra jdu ještě na papi jogu, takže to vás vezmu v dalším vlogu. Takže tak, a tady se něco staví a doufám, že projdu. Jakože už teďka je 24 stupňů a má být 32 dneska. Doufám, že to bude trošku ve stínu, jinak nevím. Tak co, těšíš se? Dám si kafe. Bake shop, viď? Ale ukáž, mikinka nádherná, podprsenka, hele, topík jako. Prostě Krásné. musíš vypadat dobře, když už nic neumíš. Prý musíš vypadat dobře, když nic neumíš toho mega. Jako. Já vím, že jo, ale víš, jak se to říká, že když nemáš dobrý výsledek, tak aspoň to dobře vypadá. Přesně, to jsem byla na minigolfu teďka minulý vlog, že jsem vypadala dobře, ale výsledky byly hrozný. Asi tak já, když jsem hrála badminton. No. Hrála jsi někdy badminton? Ne. No, Já tady tak já ty válkový věci neumím. Já tě vemu, vypadáš to, když chytáš motýly, doufám, že půjdete s náma. Dáme na video. Badminton. Každopádně už to je plný. A má nás být kolik? 40? Extrémek. Everybody ready? Na Klárky józe nesmělo chybět i břicho a bylo to teda hodně náročný, jako úplně jsem umírala. No a tady jsem zkoušela něco novýho, taková challenge z vrány do stojky. A já mám ráda dělat stojku, ale mám ráda ty ruce dole a tohle bylo trošku těžší, ale povedlo se. Tak Kláry, co se teďka bude dít? Jsme po józe. Budeme prostě jíst, že jo, Budeme jíst. protože to je jediný důvod, proč všichni přišli. Ale vypadá to nesmyslně. Všichni, Jo, dobře. všichni už mají hlad. Už mají hlad a měla by si ukázat, co tam všechno je. Je tak na tohle, to já se těším. Timing. Ale dík, Mám po józe a jela jsem se projít na rekole z Holešovic na Vinohrady. A jdu teďka okolo Karlína, okolo mé střední školy, tak se vzpomínám a kochám se. A není to vůbec špatný spočít to rekolo teda. Musím se ještě podívat, kudy se různě jezdí, ale asi budu jezdit častěji. Tady jsem chodila na střední, na Kolárovku.
Tak kolo jsem nechala tady na parkovišti, kousek od toho, kde s holkama běháme. Jdu si pro maču a pak ještě domů procházka. No jako podle mě jsem to prodloužila, kdybych jela taxíkem, samozřejmě je to rychlejší, už jsem třeba hodinu doma. Ale bylo to příjemný, projela jsem se a zajdu si i na maču. Tak jo, už mám maču. Dneska teda na procházky a na kole není úplně počasí, když je 32 stupňů ve stínu, ale nevadí. Neděle jak má být, plná pohybu a pak už jenom pracovat a uklízet. Asi tak. Já jsem tady na balkóně, jdu si číst, jdu si k tomu dát oběd a říkala jsem, že si chci víc vařit a dopadlo to tak, že jsem si objednala poké, no nedá se svítit. Příštím vlogu bych na to fakt chtěla trošku dát pozor a víc začít vařit, protože mě to docela i baví, ale nemám na to nějak jako motivaci, energii, disciplínu, nic. Takže jsem si objednala poké a jdu číst. Poké vypadá takhle, je z Café Finu a je to tofu poké a je úplně brutální. Pak tady mám magu a knížku, kterou jdu číst. To má se na spejsku. Tak a my, jak jsme zase do suši, já jsem zase zapomněla. Tyhle, to snad není možný. No nic, jdeme zase do té naší sushi restaurace, který si za boha nemůžeme zapamatovat jméno. Je takováhle golden hodinka. Protože oni mají totiž takový jako oni mají totiž takový NPC název v té restaurace, který se nedá zapamatovat. Že to je takový jako prvoplánový název Něco sushi restaurace. No, něco sushi se to jmenuje. Takže tak, no. Sumi možná, nevím. No, ne. Hele, takže nebudeme kupovat. Takže se jdeme projít, dáme si véču a pak půjdeme ještě do Rigraču, zase na západ slunce. Naše oblíbená aktivita v létě, Yes. Musíme si ještě užít, že máme za barákem prostě. Tyhle, a já se přiznám k jedné věci. Já moc nepiju, ale dneska jak je vedro a jsem úplně dehydratovaný, že jsem byl ráno cvičit a pak skýtal, protože jsem konečně uzdravil pusa. Tak mám totální chuť na pivo, ale jakože extrémní. A to je co říct, David rád pivo jako hodně málo. To vám chci říct. Lucka doteď podle mě nezapomene na moment, když jsem přišel domů a to jsem udělal jednou za život. Když jsem přišel a otevřel jsem si lahváče kozla. A šel si sednout k televizi v trenkách a já, klasický Čecháček, lásko, ty si děláš srandu. Takže To byl tak, nejlepší moment. ale ještě dobírá antibiotika, takže si pivko rád nemůže Tyba, a a dneska bych si dal přesně to lahváče. my jdeme. Ukaž na video můj outfit. Moje tričko. To už je moje, jsem se ho nedá koupila, prosím, na to mi ho nechtěl nechat. Tady mám suchti. A botičky. No a ladím s kabelkou a s brýlema. Natoč mi brýlečky. A ladím i s brýlema, který mám samozřejmě z Airimu, takže sleva mašle 20. 20% sleva. Platí to i pro kluky? Pro kluky mají tam super brýle na běhání, Oakleje, různé značky, takže mrkni. To možná mrknu taky. Brady nikdy dost. Jsem rád, že jsem si nějaký vzal teda mimochodem. Vy? Tak jdeme z Véči, pro Chajda, na výhledu zase 1000 lidí a my už jdeme domů pustit si něco a Davidem se teďka čteme každý večer před spaní společně knížku a je to strašně roztomilý, ale je to super, mi přijde. Víš, že se střídáme. Hele, a David, to moc super není, no, jak po výrazu. Ne, ale chce taky. Je to bomba. No nic, každopádně tohle bylo už všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám to líbilo. Dejte Sub a like. odběr, komentář, Zvoneček. a sledujte mě, protože spousta lidí nesleduje, jenom kouká na videjka, takže Se koukni s vámi na statistiky, já bych si tipnul, že třeba 70% lidí, co sleduje videa, nemá odběr. je to možný, protože já to moc neříkám, Protože takže to neříkáš, že do it. musíš je otravovat pořádně. Ne, tak já zase v klídečku, že jo. Takže tak, mějte se krásně.